Pojďte. Ne, pojď. Je papír. Dobrý, tak děkuji. Pak to máš baričku. Pojď mi to dát, ukaž. Dej mi to, ukaž. Ukaž, dej to. Ne, foj. Máš v té hubě. Co to zase máš? Ty vypadáš teda. Co to máš? Péro z gauče? Péro z gauče máš, jo? A pojďte se podívat, no. Pojďte. Bastien, pojď. Dáš bobek. Pojďte. Nedám. Ne. Ne, nedám ti to. Ne. Co to? Lidem. Nechte toho. No jo. No, ty byli, no. Nechte toho. Ty buďte. Máte doma? Ještě jsou tři doma, no. 4,5 měsíce jim je. No. Nechte toho vy dvě. No jo, holky nebo kluci? Kluci to jsou. Holka byla jedna, ta už je pryč. Tak o kluky není zájem? No tak je. To je nějaký takový... No, nevím, co se děje. Když jsou kluci, tak je všichni holky. No jo. Co to ty jak jmenáš teď? To jsou pořádný habání. Nechte toho, Clementino, uklidni se. Nechte toho.
Bylo jich sedm. Sedm jich bylo, no. Ale oni jste říkali asi 10, ne? Osm jich. Narodilo se jich 9, ale mi to umělo. Tak to jsi plodná teda, sám letaš, jo? No. Ty jsi plodná teda, holka. No. Je 13 měsíců, už mámu se dostla. No. Taky uchovňovat? Taky no. Tak ještě má čas, oni to mají až v 18 měsících. Jo. Hodný buď. Tak to máte teď veselo, ty. No. S klukama. Já uvidíme, no. To teda, ne? Já si všechno trhaj, co? Ale tak docela to ještě jde a oni, že si vyhrajou si spolu jako hodně. Takže jako se to dá. Děláte fotky? Jo, fotky a natáčím je. A... Jo, tak jsme vás vyrušili. Ne, dobrý. Měli dokumentaci. No jo. Dokumentovat. No. No jo, protože vy jste páničky nový. Nechaj toho ti dal víc. Nějaký páničky? No jo, hodná matka, ano. A kde se ty běž domů? Ty se urozumí. A kde je máte, když jsem zaklil všechny? Garáži byly. Všechny, jo? No. To je hůko. Mají garáž zabranou pro sebe. A... No to se nezvím, autem to je venku. No. Tak to máte dobrý. To moje. A auto? Jsou čistotný, nebo musíte uklízet po ní? Sem tam to nepovedem, ale jim se to musí uklidit, no. No holky, to předpokládám, že vydrží. Jo, ty jsou v pohodě, jako říkám, klukům se to občas to nestihnou. Jasně. Tak to máte tady. No. Plusy. Jedny. No. Já bych maximálně tuhle velikost, větší teda už ne. Hmm. Ale oni jsou opravdu pořádný chlapy, co? No, ještě větší než ségra. Že vyrostete, no jo. Takže ty psi jsou přece jenom ještě úplnější. Mohutnější, víš? No jo, prosím tě. Jsi basien, no ano. Ty jsi balíček, no. No jo, jsi vzorná, masná. Agresor. No tady. No víš, mám, víš? No. Ještě o to četám. No. No jo. A umíte štěkat kluci? Jsem tam si plastrou, jsem tam to, no. Jo. Se jim něco nezdá, tak jsem tam plastnou, ale nějak neštěkají. Bych chtěla teď stále ještě někdo, aby si kválno jsem koupil. No. Nějakýho pánička to ujmou. Mělo by to. Jsme byli jenom rádi. No. Nebudem zdržovat, tak... Nezdržujete. Mám taky. Až se podaří prodat, kluky. Jo. Naschle. Naschle. Máme nějaký... Uklidněte se, Klementino, uklidni se. Clementino. Tak pojďte ještě dozadu. Ty se předvádíš taky, člověče. Pojďte. Bastien. Baličku, pojď. Beri. Poběžte. Tak, Bariček. Beri. Bastien. Basti, pojď. Pojď honem, poběž. Bastien. Poběž. Pojď honem.
Popieszony. Jakie od niej? Tak byste dozadu.